Ahoj, no, jak se máš? Nic moc. Kdyby to bylo aspoň trošku lepší, aspoň trošku. Chceš lepší? Chceš lepší? A kde je Alice? Myslíš Lauru? Ne, já myslím Alice. Mám pro vás dárek. Pro mě? Myslím, že se vám náhodou nehodila. Tak ahoj. Ahoj. Co tě napadlo? Za mě platit době. To je jako, abyste se nezlobil. Jsi zvláštní. Ale hlavně na Alice, že?